reportážní a dokumentární. Fotografie. Která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se toho rozpoznám. Tím hlavně reportáž o krajině a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Jmenuji se převážně fotografii aktiv. Jmenuji se Tereza Linhartová, jsem profesionální portrétní fotografka a lektorka. Profesionálně fotím asi 5 let a lektorku dělám zhruba 2 roky. Fotím na Fujifilm, mám X Pro 2, mám 2 objektivy, 35 a 56, to je takový základ, se kterým si vystačím opravdu v té profesionální sféře. A myslím si, že k té práci je potřeba jako mít nástroje, se kterými děláte s láskou. Na Fujifilmu mám ráda simulace filmů, které jsou podle mě jako nenahraditelné, takže to tomu dodává ten můj rukopis a styl. Když mě nějaký klient osloví, většinou teda klientka, tak se sejdeme na konzultaci. Ta konzultace trvá zhruba 1,5 hodiny a intenzivně probíráme, kde se bude fotit, jak se bude fotit, jakou představu klient má. Ukážu mu svoje portfolio, ze kterého on si vybere. Focení trvá zhruba 4 až 5 hodin. Zahrnuje make-up, práci vizážistky, která klienta první připraví jakoby před tím focením a věnuje mu nějakou péči, takový relax a odpočinek. Ženy za mnou chodí převážně proto, aby jsem jakoby znovu našla jejich sebevědomí. Ty naše setkání jsou opravdu intenzivní a myslím si, že se to potom na tom portrétu podepíše, takže převážně přirozený portrét. Co se týče postprodukce, tak já se snažím fotku neměnit zásadním způsobem. To znamená, že věnuju pozornost nedostatkům drobným na pleti, který se tam vyskytnou prostě den předem, to člověk jako neovlivní. Upravuju jenom tónu té fotografie, ale žádný zásadní retuše do rysu člověka neprovádím.